Tátu za bok a jít jakože romanticky. Já a hezky tady věž vám svítí, trhy už jsou takový jemňoušký, vedle toho samuraj s nějakým šípem, no vidíš. Trikolora, nemyslím tu politickou stranu, myslím národní barvy. No ale teď To je hodně spoustu. cože? Jo. Kde je nějaká expozice? Jako kde? Ferris wheel, to nějaký vzniklo, nevím, Castle znáte taky. Nevím, co je. A to taky nevím, co je. Tak u ruskýho kola, jo. Klepe ruka kurník. To je etický Už ho vidím. Já ho mám, jo, tady tě mám. Takže to je to ruský. A tam někde prej poblíž bydlí. Hudební Budha, západ slunce. To je chleb. Knejška. Tohle je hrozně hezký s těma mrakama. Tohle. Jo. To je jako oni vyrábí jenom, jo. Z těch 3D. Zbratelská dikce slavného komiksového wrestlera. Aha. Si asi můžeš udělat svoji masku. Jak se jim říká? Trilobiti. Trilobit. Vynikající. Dá tu mouku, rozválcuje tam ty krevety. To letíš hlavou dolů, jo. To letíš hlavou dolů, jo. To bych se asi pobila tak raketa.
Ale je tam záchod. Pájo? Ne, Pája. To se hodí čurkenem. Marrakeš. Piráti. Tržiště. Výdek, toho jsem se už vyfotila. Kolorádové oplatky, jedny dobré velké krevetové. Jdeme druhou ulici. Zase logicky přejdeme do pravých trhů asijských. Kam masih masyami. Maso. Takhle se vozí venčit, jo. Tak Pája hraje piškvorky, má tady strašně lístků a nikdo se v nich nevyzná. Ale prej snad budeme mít jídlo i pití. Tak Zo se snaží vybrat Pája s tátou jídlo, jelikož prší. Jako blázen. Tak se snaží vybrat něco dobrého. Já se modlí, aby nepršelo, bylo hezky, aby nás mohl vláčet i dál zoologické. Ty producíruje úplně. Kundlinka, to je krásná. Rozpípala jsem to a přiběh mi tam ten oranžový kazajce. Jsem říká, pardon, jsem špatně spláchla. Ahoj, pandičko. To je hodně druhů a čísla podle... Asi podle... Teď vám tam do toho dělat takový ty šašky. Mám tě. Mám tě. Má vás partnerskou letu. Vždycky to bylo vypanoušek. Ahoj. A kouká, chudák celý schvácený z toho ručníku.
Se asi meje. Bojuje. Zatímco tamhle ten vedle chrápe. Velikonoce napíšeme. Ještě vydrž. Jako vyfoť si mě. Tady taky normálně. Ty se nechají úplně, to jsou hvězdy. Kdy takhle zblízka uvidíš čápa. Hele, a tamhle ten vzadu jsou chocholouškou. Co to je? Frajer. Frajer. Čáp frajer. A ten s nějakou sama jak je. Co je to ibis? Hele, tady je to napsaný. Tak jaký druh kachny? Tady je jenom v tom rozsypaném čaji. Natočí tu kytiček. To krásně udělaný, opičí dráha tady. Tak vzhůru. To je zoologická. Jdeme na pandy. A platí se tam. 70. Tak poslední den mělo být prekrylovačka nebo tamhle. Ale mám plán, že kdyby bylo fakt hnusně, tak tam prostě půjdeme nahoru na jízdu. Ale ne, dobře, to